Na začátku vývoje Blacksite jsme se hodně bavili o tom, proč použít tuhle příšeru a ne tamtu a jaký vybrat typ nepřátel. Každý z nich totiž musí mít roli ve hře, nějakou osobnost, zkrátka šťávu. I když se příběh točí kolem znovu zrozené vzpoury, věnovali jsme také hodně pozornosti jednotlivým xenotypům. Máme tu některé velké příšery. Třeba tahle se dá rozměry srovnávat s menším domem. Setkání s nimi skončí vždy nějakou formou boje, zábavného boje. Máme tu také tři různé třídy příšer, kterým vojáci často říkají ploché hlavy. Jsou to vlastně obrovští červy různých velikostí. Máme tu 3-metrové, 4-metrové, pak tu máme jejich 8-metrovou verzi. Máme tu také jednoho speciálního, který je obrovský. Poletíte kolem něj v helikoptéře a říkáme mu Jumbo. Uprostřed noci vyleze ze země a jeho spodní část těla se zamotá kolem mostu, který se nakonec v průběhu boje zřítí. A pak tu máme nepřátelé, kterým říkáme dříči, ale vojáci pro ně mají přiléhavější označení psí chobotnice. Původně jsme chtěli, aby lezli po všem možném. Dívali jsme se na Urban Myth nebo na místa jako Irák a šli jsme také hodně tímto směrem. Nakonec jsme skončili se dvěma různými třídami dříčů, kteří šplhají, běhají a skákají po celém herním světě. Máme tu ještě další typ příšer, které na vás budou skákat a vybuchovat jako popcorn. Budou se k vám snažit nepozorovaně dostat a zasáhnout vás explozí. Říkáme jim skrabové. Potom je tu ještě spora, která někde přistane, rozloží se a začne rodit různé typy příšer. Dokonce tu máme i minihru, ve které se na této příšeře objevují různá zranitelná místa. Používáme kombinaci jednotlivých druhů příšer, abychom přidali hratelnosti na rozmanitosti. Líbí se nám, když se hratelnost různě mění. Pracujeme také s myšlenkou, že některé lidi infikovali cizí zárodky, které se rozšířily po celých Spojených státech. Máme pro ně i speciální název. Myšlenka hry je inspirovaná moderním strachem z věcí kolem globálního oteplování nebo globálních epidemií. A právě infikovaní lidé, kteří na vás zuřivě útočí, do téhle vize skvěle zapadají. Thank you.